Dneska dorazil vítěz první A třídy Vojta Budíšek. Díky za pozvání. Já ti děkuju, že jsi za mnou přišel. A mně až dneska došlo, že my se vlastně známe. Známe. Že jsme spolu se potkali na Dukle, ty jsi o rok mladší, takže jsme si vlastně ve výsledku spolu podle mě nikdy nezahráli, ale tak nějak jsme se tam potkávali. A mě to cvaklo až dneska. Takže, no, jako, dostal jsem číslo a jméno, nějak jsem to dál úplně neskoumal. Přiznám se, že Střešovice jsem letos hrát neviděl. Ačkoliv jsem A třídu pár zápasů sledoval, tak Střešovice ne. A až dneska mi to jako seplo, že to je ten Vojta Budíšek, takže k tomu se možná pak dostaneme. První, co mě zajímá, kolik jsi dal gólů? Letošní sezona, fantastických 51 gólů. Pro mě před sezónou absolutně nepředstavitelné číslo, asi pro hodně fotbalistů. Teď je to realita. Takže 51. Je to první sezóna, kdy jsi takhle ustřelil gólově, anebo už jsi se třeba přiblížil 30-40? Nikdy. Nikdy. Můj rekord byl 17 gólů, bylo to minulou sezónu. Takže opravdu velký skok, jak pro mě, tak asi pro všechny, co mě znají, protože já jsem vyrůstal jako obránce, jako back, takže jsem se ke gólům prakticky nedostával a až teď vlastně poslední dva roky dávám ty góly, jsem v útoku, takže jsem rád, že se to, tady to koučovo rozhodnutí mě postavit na hrot, takže se to začíná vyplácat. No to je další věc, proč jsem zmiňoval, že tě znám, protože já si tě vůbec nepamatuju jako útočníka, natož aby jako golovýho útočníka, zrovna tady vlastně seděl Brába na tvém místě, to je tvůj útočník, hráli jste spolu, tak o něm jsem věděl, že mu to tam padalo, ale že ty někdy dáš 51 gólů, asi bych tomu úplně jako nevěřil. No. Ale jak říkám, no, kdyby ses mě na to, kdybys mi tady to, tu situaci jakoby nastínil před rokem, tak si asi klepu na čelo. No. Takže jsem tady to fakt nečekal, jsem rád, že se to takhle povedla, samozřejmě neskutečná sezóna. Takže to takhle vyšlo. Co je tvoje zbraň? Ale moje zbraň, řekl bych největší asi fyzická připravenost, vejška, jsem hodně vysoký, na to, jak jsem vysoký, jsem poměrně i rychlej, takže máš? Řekl bych takovej 187, 187, ať teda se nekecám, ale jak říkám, no, na to, jak jsem vysoký, tak jsem poměrně hmitej, rychlej, první tři kroky, takže výběr místa bych řekl, taky poslední rok, co jsem se zžil s tím, že hraju na hrotu, tak už pomaličku vidím i, kde si tam mám hledat ty místa a podle toho. No, a hraješ typickou devítku, jako co se týká třeba, nevím, zakrývání dlouhých balonů, hlavičkování ve vápně, nemusíš takovej ten… Prakticky spíš, jo. Prakticky jo. Minulý rok jsem hrál spíš vlastně pod hrot, spíš, že jsem byl na středu. No vlastně se postupně posouvám, no, i ve Střešovicích, tak rok co roku jsem se posouval víc nahoru, nejdřív jsem začal jako defenzivní záložník, pak jsem se posunul na ten podhrot, no a nakonec poslední sezonu jsem se našel. 51 je fakt neskutečný. Kolik myslíš, že jich nastřílíš v přeboru? Hele, těžko odhadnout, ale těžký, no, těžký říct, tak taky tam ta liga je úplně jiná, kvalitně samozřejmě. Tak doufám, že to bude 20-30. Budu si věřit, 20-30 bych jich chtěl dát. Uh-huh. A s tím je spojený i vlastně celkový výkon týmu vždycky. Tak jak věříš celkově Střešovicím, jak se jim povede v první sezóně po návratu? Hele, já si myslím, že se určitě nestratíme. Máme, tam je teďkon… Ale můžeš klidně vyjmenovat, já jsem si to dneska ráno jsem si poctivě udělal přípravu, tak nějak jsem si to jako vyklikal a zjistil jsem, že tam máte jako docela dost zajímavých jmen, taky si klidně se pochlup s kádrem. Stoprocentně, hele, tak asi za Adamy kraje Roman Alba, velký střelec, toho samozřejmě všichni v Praze znají. Potom můžu zmínit na stoperově třeba Marek Vejdák, toho by si možná mohl znát, protože taky prošel Duklou. No a pak tam je třeba Tomáš Kouklík, toho musím taky zmínit, Tomáš Rote, se kterýma chodíme ráno do posilky, takže ty tomu dávají opravdu něco navíc. No a myslím si, že celý ten kádr je prostě kvalitní. A s tím očekává se samozřejmě, že i posílíme do přeboru, takže jsem zvědavý, s čím přiloze trenér a jak to postavíme. No ty sám, když jsi dal tolik gólů, musel dostat nějaký nabídky, nebo nedostal? Hele, popravdě moc ani ne. Neozval se ti jako vůbec někdo, nebo jako něco, co ale třeba… Pár lidí, co znám, tak po mně třeba chtělo číslo, aby jako trenér, že se mi ozve, zatím nikdo z trenérů
Nikdo z trenérů na mě se mi neozval, takže zatím bez nabídek. Jo, tak když tak případně můžete ještě posílat, ale tak ono je brzo, že? Tak když se teprve začne trénovat, tak třeba se ještě někdo ozve, ale rovnou tím navážu. Jseš otevřený tomu, když by se ozval někdo případně třeba rovnou, že bys přeskočil do divize? Hele, trošku jsem nad tím samozřejmě přemýšlel, protože očekávám, že nějaké nabídky budou, ale hrozně těžko by se mi ty střešky odpouštěly, protože tam je teď neskutečná parta, je tam neskutečná atmosféra, pochopitelně, že jo, po vyhrané sezóně, takže s největší pravděpodobností zůstanu tam. Samozřejmě může přijít nabídka, která se nedá odmítnout, a pak se může stát cokoliv. Jak bys ohodnotil kvalitu A třídy? Jestli si třeba někdo nemůže říct o 51 gól, ale tak jako je to A třída, to... Hele, nebudu tady určitě A třídu schazovat. Já jsem hrál i přebor pár let dozadu. Samozřejmě kvalita přeboru šla taky nahoru, to se nebudu hádat, ale nechci A třídu schazovat. Určitě jsme se nadřeli na to, aby jsme to vyhráli. Určitě to nebyla jednoduchá cesta, jsou tam kvalitní týmy. Myslím si, že je tam možná větší rozdíl mezi těma týmama, co hrajou vrchol a co hrajou ten spodek té tabulky, kde prostě už je ta kvalita vidět, že je tam rozdíl. Na druhou stranu kvalitu to tam mají ty týmy. Jo, tak vyhrát každou soutěž je vždycky, jako, to je vždycky těžký. To i C třídu a jako i turnaj v Piškvorkách. To já vás určitě jako nechci schazovat, jenom jsem jako tě chtěl jako nahlodat, jestli třeba jsi schopnej i tohleto nějak obhájit. Mm-hmm. Když jsme zmínili ty slabší týmy, kolik jsi dal v jednom zápase nejvíc gólů třeba? Kolik jste si střelili nejvíc? Ale v jednom zápase jsem nejvíc 4. Teď on vlastně v sobotu, při posledním zápase, což bylo vlastně hrozně hezký, protože za prvý je to spojený s těma oslavama, za druhý jsem tam šel po té 50, protože jsem měl 47 gólů, takže 4 góly. To bylo dobrý, no. A dal jsem vlastně 4 góly ještě, teď nejsem jistý, jestli jednou, anebo dvakrát předtím, no. Takže 4 nejvíc. Dobrý, tak to není tak, že bys někomu dal 20 a to ne. Když tak tam nesázel. Jak jste si užili oslavy? Oslavy prakticky probíhají, takže je to hodně náročný teda. Kor teďkon ty dva víkendy, no. Po tý z Braslavy, když už jsme to měli rozhodnutý, když už jsme vlastně věděli, že jsme to vyhráli a už nás nemohlo nic ohrozit, tak to samozřejmě dvoudenní oslavy. No a teďkon znova, že? Protože ve střeškách tím lidi hodně žijou, což je samozřejmě pěkný. To znamená, připravila se tam prostě akce, samozřejmě spoustu alkoholu a pak i výle do centra, takže náročný, no, náročný. A na dvakrát jste to udělali, jo? Jeden víkend nestačil. Jeden víkend jsme zůstali, ale ve střeškách druhý víkend jsme to vzali přes centro. OK, jako víc asi s tebe ještě brát nebudu, co se dělat akcí, ale kdyby z náhodou jako se chtěl podělit, tak klidně, ale nechám to bejt. Když bych to přetočil trošičku zpátky, co se stalo, že ti to nevyšlo na té Dukle? Ty jsi neprošel do juniorky? Přesně. Já jsem mám pocit, že jsem skončil v 17 nebo v 18, nejsem si teď úplně jistý jaká z hlavy, ale já jsem v tu dobu jsem ještě nebyl tak vysoký, jako jsem teď, já jsem hodně vyrost v 19 letech. Já jsem si dělal jak dneska, jsem tě potkal. Jo, takže vlastně ještě fyzicky jsem na tom nebyl tak dobře, jako jsem. To znamená, a možná to bylo i tím, já jsem tehdy ani fotbal, no nechci říct, že mi nešel, ale nebrali mě asi jako takovýho talenta, co má takový potenciál, takže se se mnou rozloučil. A kam vedly tvoje kroky potom teda? Hele, já jsem měl kamaráda jsem měl na střední, co hrál za Motorlet, takže mě domluvil vlastně přípravu Motorletu, tehdy to byl ještě starší dorost, takže jsem šel hrát tam jsem se poznal vlastně s Novotným, s koučem, a ten si mě pak vzal i do Háčka, nebo do Háčka, do chlapů. Takže jsem pak hrál za chlapy za Motorlet dlouhou dobu, jaký 3 roky, 3-4 roky. Tam jsi vyzkoušel právě ten přebor? Tam jsem si vyzkoušel pozor, jsem ho vyhrál. Že? Jo, pardon. My jsme byli vítězní. Pardon, to se tě omlouvám. V pořádku, jo, tak máš pravdu, jo, tam jsem si vyzkoušel vlastně chlapský fotbal a přebor. A tak, no. A pak jsem teda po tom, co jsme ten přebor vyhráli, tak jsem měl dvouletou pauzu s fotbalem.
Já jsem trošku ztratil motivaci, asi tam se ten tým trošku rozpadnul, přišli tam hodně mladí kluci a zároveň samozřejmě lidi dostali nabídky, takže šli možná z toho hodně rozuteklo. Takže vlastně jsem trošku ztratil motivaci ten fotbal hrát dál, na 2 roky jsem si dal pauzu a pak znova kamarád Tomáš Kouklík, zdravím tě Tome, tak mě vlastně přehodil vlastně do střešek, nebo nabídnul mi, jestli můžu jít teda do střešek, jak jsem říkal, proč ne. Dlouho jsem si nakopnul a vždycky mě to bavilo, takže nakonec to dopadlo takhle. Co jsi dělal, když jsi nehrál fotbal 2 roky? Hele, zkoušel jsem různé věci. No, asi půl roku jsem chodil na box, což mi možná taky přidal ve finále, protože to bylo taky tvrdý. A jinak nic, chlastal jsem hodně. Jako hodně kluků vlastně, co končilo v těch dorostech, se vydalo jako touhletou cestou bojových sportů. On to tenkrát byl asi trend, když možná jako ten trend pokračuje, páč jako oktagon, a tak trošičku to tady jako vyrostlo. Což ti to nevydrželo úplně, že se teďka tady nebavíme s někým, kdo mlátí lidi za peníze. Hrozně mě potom bolela hlava. Jakoby to byla jen spíš taková půlroční záležitost. Mě to bavilo, jo, bylo to super, tréninky bylo neskutečně náročné, takže mě to udrželo trošku i v kondici, ale já jsem nikdy nechodil jako na zápasy, nikdy jsem neměl ambice na to být nějaký profesionální zápasník. Mě spíš bavilo ten sport, bavilo mě koukat na MMA, na UFC, Octagon teda moc nesleduju, ale hlavně teda UFC mě hodně baví. Takže spíš podle toho, no. Že jsi to chtěl vyzkoušet. Jaký to bylo se po 2 letech vracet k fotbalu? Hele, vlastně docela jednoduchý. Já jsem v fotbalovém prostředí vyrůstal, takže jsem přesně věděl, do čeho jdu. Nebylo to jenom o Tomášovi, já ve Střešovicích znám spoustu lidí, navíc kousek vám tu bydlím v Dejvicích. A takže vlastně jsem šel do známého prostředí víceméně. Věděl jsem, že tam je v pohodě parta, věděl jsem, že tam je normální kouč, což je vždycky důležitý. No a kluci mě tam přejeli, takže tím mi to hrozně ulehčili. A když bychom šli víc podrobná, zajímá mě, co se týče tréninku a hřiště, protože jsem si říkal půl roku box, pak chlastání, tak jaký to bylo vůbec jako dát se fyzicky dokupy, zase seznámit se s balonem a tyhle ty praktické věci? Tak ty začátky byly zase těžký, že jo? To je, když sice jsem názoru, že fotbalista to nikdy nestratí, že když už to jednou v noze máš, tak ti to tam zůstane. Na druhou stranu, když si dáš nějakou dlouhou pauzu, tak prostě o ten balon zakopáváš, zůstává ti pod nohama a tak. No, takže samozřejmě ty začátky znova, když jsem se to musel jakoby učit a bylo to těžký, no. Bylo to těžký i fyzicky, protože box, když je super, tak ti spíš tě nasvalí, než by si měl kondici lepší. Takže vlastně kondičně to bylo hodně, hodně složitý po tom, co jsem vlastně rok nic nedělal. No ale člověk, když toho otrénuje tu přípravu, tak si myslím, že je znova ready a znova připravený. Když jsi hrával s Vojtou Brabencem, teďka se potkáte v soutěži. Bavili jste se nějak spolu, hecoval ho, že ho přestřílíš třeba? On má totiž vždycky plnou pusu keců, kolik toho před sezónou vždycky, kolik dá gólu a tak. Tak jsem zvědavý, jestli i vy jste se o tomhle pohádali. Hele, úplně ne. My, i když jsme spolu vyrůstali, tak moc v kontaktu nejsme, ale to samozřejmě se těším na to, až si spolu znova proti sobě teda zahrajem a těším se na to, no. Doufám, že ho samozřejmě přestřílím, to si myslím, že by bylo fajn, zase mu samozřejmě pak budu smát trošku. A těším se na to, no, na ten souboj znova, tak ono tam je víc těch kluků, jestli znáš Lukáše Stýbla, že jo, ten hraje za Zličín, takže těch kamarádů v tom přeboru je víc, já se na to hrozně těším, na tu novou sezonu a na to, jak to bude vypadat. Co čeká týmy, který přijedou hrát přebor k vám do Střešovic? Hele, tam to nikdy nebude jednoduchý. Tam to nebude jednoduchý, máme tam teď vlastně docela zajímavou i fanouškovskou základnu, máme tam mladý kluky, co tam pouští pero a chodí s náma jezdit prostě i na výjezdy, takže si myslím, že ve Střešovicích to určitě nebude jednoduchý pro nikoho. No a těším se, s čím přilezou přeborový týmy a myslím si, že se tam určitě nestratíme. Budou za váma fanoušci stát, i když už to třeba nebude taková jízda, na kterou teďka byli zvyklí. Tak samozřejmě doufám, že jo. Nevidím fanouškům do hlavy, že jo. Každému se líbí úspěch, ale vzhledem k tomu, že to jsou většinou kluci, kteří ve Střeškách hrajou, jsou to mladíci, co tam prostě trénují, hrajou tam, tak i oni mají ty Střešky trošku v srdci a i kdyby se třeba nedařilo, tak si myslím, že za náma budou stát.
naznačil si, že se možná udělají nějaký posily, můžeš už trošičku odtajnit, třeba ale tušíš. Tak prakticky nemůžu. Nemůžeš. Nemůžu a není to proto, že bych ti to nechtěl říct, ale protože to sám nevím. Nevíš. No, to ví jenom kouč, Richard a nikdo jiný prakticky. Očekávali jste před sezónou, že uděláte ten postup? Šli jste vůbec do té sezóny s tím, že chcete postoupit? Tak můžu říct, že po té přípravě, co jsme prošli před sezónou, tak rozhodně tam byly ambice, protože to byla určitě standardní příprava. Hodně jsme toho naběhali, hodně jsme toho natrénovali. To znamená, rozhodně tam ambice byly. Trošku studená sprcha prvním zápasem, kde jsme prohráli vlastně, což byla jediná prohra v té celé sezóně, což je neskutečný. To znamená, po tom prvním zápase tam byly trošku možná smíšené pocity. Všichni jsme tomu, ale věřím, že jsme tomu všichni věřili a že nakonec to vyšlo tak, jak mělo. Jak trénuje tým v první A třídě? Já samozřejmě tuším, ale si můžeš jako divákům, který nemají ponětí, říct, jestli se sejdete v pátek, dáte si na dvě a v sobotu hrajete, nebo trénujete víc? Hele, to určitě ne. Třeba tu přípravu, co jsme odjeli, tak tam byly 4x týdně tréninky, což je myslím na A třídu nevídaný. Jak říkám, bylo tam hodně schodů, hodně běhání, hodně posilování, takže si myslím, že určitě na standardní. I teďkon vlastně poslední 3-4 kola, tak už protože to už nenaběhá, že jo, tak to bylo spíš takový, aby jsme se dostali do nálady, tak jsme trénovali dvakrát, jinak celou prakticky sezónu 3x týdně, což si myslím, že na A třídu dost slušný. A myslím si, že když tomu k tomu přistoupíme takhle, jak jsme k tomu přistoupili předtím, takže znova budeme mít trošku navrch. A jaký ty seš typ hráče? Jak se stavíš k tréninkovým dávkám? Seš ten, co je lídr té běžecké skupiny a hecuje to, nebo naopak ten, co se fláká vzadu a čeká, až to skončí? Hele, já běhání hrozně nemám rád. Běhání prakticky nesnáším, bez balónu, mě to prostě nebaví. Na druhou stranu jsem hodně, že tomu hodně prostě dám, to, co se má odběhnout, to odběhnu, nadávám u toho koučovi a ostatním, to je jasný, ale vždycky to odběhnu. To znamená, když tomu také přistoupí každý, tak si myslím, že to je prostě ta cesta k tomu úspěchu. Nikdy určitě se u toho jako neusmívám, nevedu ostatní hráče, že bychom běželi kuprák a já bych si říkal, musím to rychle odběhnout co nejrychlejš nebo co nejdál, abych byl jako první v tom, to ne, ale vždycky to prostě uběhnu. A běželi jste kuprák, jo? O, několikrát. A pochlubíš se výsledkem? Hele, já už to ani nepamatuju, popravdě, hlavně to jsme běželi úplně na začátku, snad hned první trénink přípravy, tak nás rovnou Richard na umělce, rovnou nás tam 12 minut poslal, takže to ani nebudu zveřejňovat ty výsledky. To, no, jako, tak, to jako v amatérských týmech znám kluky, který by se normálně na místě otočili, řekli čau trenére, tak já teda přijdu zítra. Jasný, jo. Měl jste tam někoho takovýho? Ne. To můžu říct, že to všichni to jako odběhli. Ale příjemný to teda nebylo. No. Kor ten první, my jsme čekali, že první trénink, že jo, tak si dáme na dvě nebo něco, klasika, že on, tak se pozdravíme a hned a pojďte. Takže jste nedostali SMS-kou, jako vemte si běžecký boty na první trénink. To už máme mít vždycky běžecký boty, máme po každý běžecký boty. Tak to mě nenapadlo. Cítíš se teďka na vrcholu svých sil nebo i fotbalových dovedností? Fyzicky určitě. Fyzicky jsem na tom fakt dobře. Neříkám úplně kondičně, ale fyzicky jo. Co se týče fotbalových skills, tak tam si myslím, že je vždycky co zlepšovat. Tam si myslím, že člověk nikdy není úplně na tom vrcholu. Mám dobré věci, mám věci, které prostě nejsou tak dobré a které by určitě šly zlepšit, tak jako mají všichni ve finále. No a těším se znova na tu práci, to, co tomu dáme prostě předtím, než začne další sezona. Ptal jsem se i kvůli tomu, mě zajímá, jaká je tvoje ambice, že teď prostě si vystřelil, nechci říkat, nebo jako v profi fotbale kolikrát říkají jako one season wonder, že jo, že prostě nějaký útočník nastřílí jednu sezonu 30 gólů, kopí ho jako top klub a najednou jakože se dívej, že nic, tak jestli třeba nehrozí tobě, že se tohle může stát, že třeba v tom přeboru se zadrhneš,
A s tím jako spojenou další otázku mám, jestli teďka třeba není ten čas na sobě začít ještě víc pracovat a jestli máš tu ambici to posunout ještě dál. Jo, hele, já rozhodně to beru jako motivaci, to, že se takováhle sezóna povedla, je neskutečný. No a doufám, že právě se to promítne naopak do té i další. Jo, já si myslím, že tím, že jsem ve Střeškách, kde prostě je to prostředí známý, znám tam ty kluky, tak si myslím, že se to promítne i v tom, jak zahrajeme tu příští sezónu. Jo, já si myslím, že ty týmy, které v A3 jsou, kormy, tak se určitě v tom přeboru nestratíme, protože co se podívám na týmy, se kterými jsme hráli vyrovnaně minulou sezónu, ať je to Čavka nebo Bráník, tak ty skončili, co si pamatuju, nějaký v půlce tabulky, nebo někde jakoby ne úplně to. To znamená, o nás se určitě nebojím. Co se týče mě, tak já do toho určitě šlapat budu. Určitě minimálně si nechám teda tu stejnou pracovní vytíženost, jako mám teďkon, a myslím si, že to bude dobrý. A pracovní vytíženost, myslíš to, jak makáš na tréninku a mimo tréninky, a nebo jsi jako jo. Mínil, že jako práci jako takovou, že? Ne. Vyloženě myslím to, ty tréninky a to, co tomu vlastně s klukama dáváme navíc. Chodíme, můžu se i pochlubit, chodíme do fitka před prací ještě od 7. Takže hele, nejlepší nebo personal best jsem neskoušel, ale myslím si, že stovku dám. Jinak jediný, co ještě takhle navážu na to, jak jsi říkal, že one season wonder, tak trošku se bojím toho, že ta laťka je teď nasazená neskutečně vysoko. Že prostě tam už ve Střeškách všichni jakože hat-trick je minimum, že jo, za zápas, takže to si myslím, že je jako neudržitelný, že jo, to prostě nejde. Ale jak říkám, já se budu snažit dát, kolik gólů půjde. Máš nakoukaný přebor teďka? Víš, s kým se budeš prát o korunu střelců? Vím, že tam je Urban na vrchu. Ten to vyhrál. Hele, každý rok je tam Urban, Kotlík, Merta, ten tady vlastně seděl. Mm-hmm. Další takovýhle jméno, který se tam objevuje vždycky, mě nenapadá. Gračko to vlastně vyhrál tu sezónu předtím. Mm-hmm. Tak to tě tak můžu jako představit, co tě asi čeká, a tyhle ty kluci jako vždycky nastřílejí hodně gólu. Mm-hmm. Každý má, myslím, jako tak minimálně 15, ale spíš 20 a víc. Mm-hmm. Tak to tě jako čeká. No, tak. Jak moc jsou Střešky závislí na tvých gólech? Hele, já si myslím, že samozřejmě nemůžu říct, že nejsou, to by byla blbost. Na druhou stranu, kdybych to nedal já, tak věřím, že to dá někdo jiný. Já se držím toho, co říká náš coach. Ten říká, že ten jednotlivec neudělá ten tým, ale že ten tým udělá toho jednotlivce. Takže já spíš můžu děkovat jako klukům za to, jako odvedli práci a že jsme to vlastně dali společně. Tak to jsou hezký fráze. A teď na rovinu, myslíš si, že je to velká zásluha tvoje, že se udělal ten postup, až to byla taková jízda, anebo naopak to, že si dal tolik gólů, je jako obrovská zásluha týmu, a kdyby si hrál, řekněme, někde jinde, kde bys tu podporu neměl takovou, tak by těch gólů nebylo padé, ale třeba 10. Tak myslím si, že máš částečně v obojím pravdu. Jo, myslím si, že určitě jako každý na tom zásluhu mám. Jo, protože musíš tam někoho prostě mít, kdo to tam prostě dotlačí. Tak se pochvál, jako hodně. Jo, tak já jsem takový skromný kluk odmala, takže je to pro mě jako těžký se takhle pochválit, ale samozřejmě si myslím, že na tom zásluhu mám. Zase nechci tady spekulovat o tom, co by se dělo, kdybych tam nebyl, že jo. To je takový hrozně těžký pro mě říct. No. Tak hrajem si tady jako na kdyby. Ale jenom mě jako zajímalo, jestli Střešky byly tak dobře namazaný stroj, že by ty góly dal i někdo jiný, a nebo si spoustu těch gólů jako vypracoval sám? Tak hodně jsem si jich udělal sám. Docela dost jsem si jich udělal sám. Na druhou stranu mám góly z rohu, mám góly. Já jsem docela dobrý hlavičkář, takže vlastně, kdyby mi to tam David Věchtík neposadil na tu kedlubnu, tak bych ten gól stejně nedal. No a jo, hele, myslím si, že oboje je pravda, no. Oboje je pravda. Jo, já už tě nechám. Co nám o sobě řekneš, když opustíme fotbal?
Nevím, jestli jsem tak... Já jsem to hodně otevřel, tu otázku, jo, a čekal jsem... Odkud to chytíš? Jo, ok, hele, co bych o sobě zajímavého mohl říct, rád hraju šachy. Hodně to jako sleduju, hodně sleduju i jako šampionáty šachový a takové věci. Teď tě nechci urazit, jako my jsme se, říkám, potkali jsme se na Dukle, ale jako zase až tak dobře se neznáme, ale od pohledu prostě bych to nikdy neřekl, jako jsi skrytě chytrej, nebo máš to jako tři diplomy. A To ne, tak já se nepovažuji na nějakého genia. Na druhou stranu, v tom jsou ty šachy prostě hezký, na to nepotřebuješ myslet 30 tahů dopředu, aby si z tu hru užil. Jo, je to prostě strategie, je to něco, co tě konstantně vlastně, v čem se zlepšuješ, když to hraješ víc a víc, že jo, navíc sbíráš ten rating, to je něco, co mě baví. To mi vysvětli, co sbíráš rating, co to znamená, funguje v šachách. Je to vlastně jednoduchý, začneš na nějaký, a myslím, že začátečnický je nějaký 400, a za každou tu hru, když vyhraješ, tak dostaneš třeba 10, 12, podle toho, proti jak vysokému ratingu hraješ, tak podle toho získáváš a snižuješ vlastně ten svůj rating. A to je nějaká, tak když si koupíš FIFU a hraješ online proti ostatním hráčům? A... Prakticky jo, stáhneš si aplikaci a vlastně vytvoříš nějaký jméno uživatelský a hraješ. Takže je vlastně nějaká jako ucelená velká aplikace, kde teda všichni jako šachisti hrajou. Jo. A ty víš, jak se posouváš a píše ti to třeba, jako, že jsi, já nevím, top 20% lidí na světě, nebo jak ty jsi na tom? Jo, hele, to ti asi nic moc neřekne, mám teď asi 1250 rating, na což dlouho teda pracuju, tak, takže jsem na tom takhle. Tam je to ještě rozdílný podle toho, jaký časový rozmezí hraješ, tam můžeš hrát Blitz, Rapid a pak ty dlouhé hry. Já hraju teda jenom Rapid prakticky, to je asi od 5 minut do asi 15. Takže to máš takový... jako, že musíš rychle, nebo jaký máš interval, jako za 20 vteřin musíš táhnout, nebo jak to funguje? Tak tam máš těch celých 10 minut třeba, když tam dáš 10-minutovou hru a pak tam máš increment, to je za každý tah, co uděláš, tak dostaneš čas navíc. Takže vlastně můžeš klidně 9 minut čekat a pak udělat jeden tah, ale máš už pak jenom minutu. Jo, takhle. Jo, takže ty si plejtváš. Je to jako na tobě, jo, kolik toho využiješ. Jako 10 minut si v podstatě plejtváš celou tu hru. Někdy musíš prostě nad nějakým tahem prostě hodně dlouho přemýšlíš, takže to prostě trvá, než tam něco v té hlavě prostě vymyslíš a někdy to vidíš a zahraješ to. Hezky. Já jsem šachy hrál zrovna nedávno, po hrozně dlouhý době, a hrál jsem s kámošem, jednu hru jsem vyhrál, druhou prohrál, třetí byla remíza a pak už jsme neměli čas a teďka potřebujeme dohrát ten poslední, aby jsme jako věděli, kdo je chytřejší nebo kdo je lepší v šachách. Jaký mi dáš tip, jak ho mám porazit? Já třeba vždycky nevím, na začátku se to tam jako rozestaví a teď vždycky já to čumím a říkám si, to je jak začít, jako prostě. Hele, mě na tom hrozně baví, že proti člověkovi, který to nesleduje vůbec, tak když se naučíš prostě, mu se říká opening, prostě to, jak si postavíš, jakoby postavíš ty figurky, tak když to postavíš prostě dobře, tak vlastně člověk, který to neumí, začne tam někde z kraje, nebo začne prostě, tak ho můžeš hrozně potrestat. A můžeš ho potrestat, protože nejdůležitější asi, co ti doporučím, schovej si toho krále, udělej tu rošádu. A víš, to je rošáda? To nevím samozřejmě, že jo. Jo, ale když to ještě rozvinu, teda rošáda je, když vyměníš... To bude remcat určitě, ale dobře. vyměníš krále s věží. Jo, když nemáš... A to když nemáš na začátku? No, nesmíš mezi nima mít, tak tam máš ještě koně a střelce, tak když mezi nima nic nemáš, tak je můžeš prohodit. Aha. Tím si schováš do rohu krále, věže dáš doprostřed a jdeš na něj, posuneš panáčky. A když on má toho krále furt ve středu, tak je prostě hrozně zranitelný. Aha. Dobrý, tak děkuju. Já doufám, že on si tenhle díl nepustí a bude čumět, co je rošáda, jenom se trošku bojím, že mi to neprojde. Páč, samozřejmě rošáda, jako já jsem doteďka neviděl, co to je, tak... No, to je jedno. Nějaký další tip v šachách ještě? Mě totiž už... Takhle, promiň. U šachu mě vždycky zajímalo, jestli přesně nějak se to jako rozvine a už jede taková ta hra, že
teď musím přemýšlet každých, nevím, x tahů dopředu a podle toho, jak je to otevření. A nebo je to trošičku jak ve fotbale, že máš ofenzivnější týmy, defenzivnější týmy, některý to hrajou víc po křídlech, že jako jestli má každý nějaký ten svůj styl. Samozřejmě, jo, každý má svůj styl, hlavně těžko dát nějakou univerzální radu, vždycky to záleží na tom, co hraje ten proti tobě. Jo. A možná stejně jako ve fotbale, že jo, když hraješ proti týmu, který je víc zatažený, tak na ně vylezeš. Jo, takže ty prostě máš, nevím, doma se večer nudíš, tak si dáš jako šachy. Jo, tak já to hraju prakticky furt. Já to hraju cestou do práce, já to hraju jdu na trénink prostě venku nebo s kámošem v hospodě. OK, dobře, tak to je jako určitě překvapivá zajímavá věc, tak děkuju, že jsi myslím, podělil. To bude, myslím, pro hodně lidí, kdo to bude sledovat. Jo, že nebudou tušit ani. Ne, vůbec. Jo, tak v kabině se zbál, víš, bys dostal sodu, že? A já to hraju v kabině. Nikdy. Okay. Něco dalšího? Hele, o mě něco, přemýšlím, co jako zajímavého, víš? Hodně mám rád anime, jestli tě to baví, jestli znáš, jako vím, japonský jde, seriály, a to hodně mě, to i čtu. A co na tom je? Hele, protože to je takový svět, o který vím, že když to ty lidi zajímá, tak je to úplně jako pohltí, začnou, nevím, dávají si polepy na auta s anime jako, a chodí i na srazy a jako přelíkají se jako zase chyláci. Nejsem úplně fanatik v tomhle. Zase si myslím, že hodně lidí k tomu má předsudky, že je to jako dětský a to, ale není to úplně tak. Já spíš netuším, jako co v tom je. Já jsem viděl nějaké jako videohry, vím, že je hodně jako i literatury, jsou nějaký seriály. Co je na tom special? Hele, mně se na tom hrozně líbí, že když to srovnám třeba vlastně s normálníma filmama, tak tím, že to jakoby nakreslíš, tak ve filmu nikdy nemůžeš mít, i kdybys tam měl to CGI a prostě měl to udělaný přes ten počítač, tak nikdy to nebude vypadat tak, jako když to máš prostě sanimovan. To znamená, je tam neskutečná volnost v tom, co oni tam můžou prostě udělat a navíc mě hrozně baví ty příběhy. Mm-hmm. Ty příběhy, ty někdy jsou tak promakaný, je tam 1000 zvratů, takže je to fakt dobrý. No. Mm-hmm. A teďkon poslední dobou jsem se začal sami číst tu mangu, což je jakoby anime, je seriál animovaný, vytvořený vlastně z té knížky a to je ta manga, to je prostě prakticky, jak je to slovo v češtině, je to komiks. Je to prakticky komiks, podle kterého je pak vytvořený ten seriál a to je teda taky dobrý. No. Mm-hmm. A ty příběhy, je to založený na běžných životech, akorát ty postavičky a tak jsou animovaný, anebo je to spíš takový fantasy, že já nevím, že tam prostě některé postavičky mají 3 nohy, nebo víš, z nějaký super schopnosti a takovéhle věci. Hele, je to fakt různý, no. Mm-hmm. Jsou tam jak příběhy prostě z reálného života, tak tam jsou, a co bych řekl, že je spíš, tak tam jsou ty fantasy, ty sci-fi. Mm-hmm. Což si myslím, že je běžnější, no. Ono to trošku tomu svádí, že tam nemusíš mít ty postavy jakoby podle lidí, protože tam můžeš vlastně dělat, co chceš. Láká tě to teda zajet se podívat do Japonska? Učíš se i ten jazyk tím? Nebo? To je hrozně těžký. No, dřív jsem na to anime koukal v japonštině s anglickýma titulkama, ale přiznám se, v poslední době spíš koukám na dubovaný v anglicky, takže už jsem od toho trošku opustil. No, jedno léto, tak jsem měl jsem takový nutkání, že se stáhnu jako Duolingo a zkusím japonsky se naučit, ale je to nereálný. To prostě nejde. Chápu, no to jako. To jsou zvuky nějaký, no, rozumím, pro Evropana to je jako bych ani nevěděl, jak začít. Jako to. Ale určitě bych se tam někdy chtěl podívat, to mě jako hodně laká, no, Japonsko. Mm-hmm. A jsou tam teda i s tím spojený už nějaký turistický místa přímo s tím anime? Tak to úplně ne, to úplně ne. To úplně ne. Já bych chtěl do Tokia, no. Tokio mě jako hodně láká, tam vlastně, to je to prostě metropole, je to obrovské město, Což jako se mě vždycky lákalo víc, než třeba ta příroda, to, ty chrámy a tak dále, ale na druhou stranu nebráním se ani těm chrámům. Prozradíš nám, čím se živíš? Protože jasně? I když si dal 51 gólů, tak nevím, kolik by si musel mít ve Střešovicích slíbeno za gól, aby si mohl hrát jenom fotbal. A přehledám, že to fátřitě není možný. Mm-hmm. Já mám na český burze, jsem burzovní makléř, takže práce s lidma. Myslím si, že se to hodně dobře doplňuje s tím fotbalem, protože je to neskutečně psychicky náročná práce a ten fotbal je úplně naopak. To je prostě, tam můžeš vlastně psychicky úplně vypnout a je to jenom o té fyzičnosti. Uh-huh. Takže mi to hodně pomáhá takhle k sobě. Co
Co je práce burzovního makléře? Hele, domlouváš ten biznes. Máme tam prostě analytiky, co sledují ty trhy, no a my jsme ty obchodníci, co to pak předávají těm lidem. To znamená komunikace s lidma, ať je to přes telefon, ať je to přes schůzky, tak je to hodně o těch lidech. Mm-hmm. Když se na tebe podívám, nepřipadáš mi jako burzovní makléř. To je jasný, tak neříkal jsem si, že si vezmu oblek dneska, to by asi... To jsem právě se chtěl zeptat, jestli už se to posunulo a prostě žijeme v 21. století a burzovní makléř na sebe nemusí jako soukat kravatu, anebo naopak jako přepínáš prostě, že práce a jdeš sáčko, kravata a jsi businessman a pak právě hele, to odhodíš a... Moc se to neposunulo, takže furt sáčko, kravata. OK. Máš nějaký tip teďka? Co se týče tohohle? Jako práce? Ne, myslím si, no, jako v práci, jak říkal, máme analytiky, co se jdou. Jo, takhle. Mluvím s lidma, co teďka se vyplatí jako udělat asi s penězma, předpokládám, že doporučíš, jaký akce teda koupit. Mm-hmm. Tak jestli i tady v tomhle směru, protože já třeba ne, mě tyhle věci jako nic neříkají, ale zase mám spoustu kamarádů, který se tomuhle věnují a zajímá je to, sledují to. Tak jestli můžeš třeba něco takového prozradit. Pro lajka, co tomu nerozumí, tak bych se úplně, trošku bych vynechal asi konkrétní akce, spíš bych koupil nějaký index. Jo, index to je spojení prostě akcí dohromady. Doporučil bych S&P 500, což je 500 největších technologických firm. Je to dokonce i titul, který v historii burzy vydělal nejvíc. To znamená, kopíruje to ten americký trh technologický, který teď dokonce po hodně dlouhé době se dostává i nahoru. To znamená, to bych doporučil. OK. A ty jsi říkal ale, že ty jsi zmiňoval českou burzu. Mm-hmm. A... Tak my toho děláme víc. No, děláme... Já myslím, že tvoje specialita jako je ta česká. Že mi to přišlo zajímavější. Tak česká protože... je moc málo. Já jsem právě se chtěl zeptat, no, jako já nevím, vím o Česu, že si můžeš koupit. Jo. Já nevím, co tady ještě je. Tak těch firm je taky spousta, no, tam, jak říkám, no, ten Čes je to jako hodně velká klasika česká, to jako jede, kor teďko, jestli to trošku sleduješ, tak, nebo to ani moc, nebo já to jako sleduju, takže to mám trošku zkreslený, a pro ty, co to sledují, tak ten Čes vydělává dost, no, hlavně je tam to velký lákadlo, to je ta dividenda. Jo, že ti vyplácí měsíčně. Každý rok, jednou za rok ti vyplácí nějakou sumu za to, že ty akce máš na zaplacený, letos je to dokonce 145 Kč. Jak tě napadlo se vydat tímhle směrem? Hele, nechci říct úplně, že mě to vždycky lákalo, to ne. Spíš jsem přemýšlel, co se sebou, protože v studijně mi to úplně nevyšlo. Já jsem dlouho studoval na ČVUT, ale vykašlal jsem se na to ve finále, tak jsem přemýšlel, co jakoby se sebou. No a naskytla se mi tahle příležitost, tak jsem se toho chopil a už to dělám nějaký pátek, co mě to baví. Já na závěr vždycky dám takovej, říkám tomu, volný prostor. Kdy se vlastně nezeptám na žádnou otázku, ale dám ti prostor něco říct, či jako pozdravit, nebo se vyjádřit k nějakému jako dění v pražském fotbale. Napadne tě něco? Nebo připravil jsi dokonce něco? Protože občas mi se lidi chodí připravený, to mi vždycky udělá radost. Jo, takhle. No hele, já jsem vlastně žádný z těch podcastů jsem nedoposlouchal, takže jsem nevěděl, že mě tady to úplně čeká. Taky recenze. Vždycky mě to jako bavilo, ty podcasty, ale vždycky mě do toho něco přišlo, jsem to jako nedoposlouchal, což mě teda teď trošku mrzí, protože bych si něco určitě připravil. Hele, já asi mě nezběre nic jiného, než pozdravit kluky, hlavně teda do střešek. To znamená, borci, zvládli jsme to, jsme šampioni a těším se na tu další sezonu.